To není, ne? Ahoj. Ahoj. Vítejte u dalšího thajského zamýšlení Dana a Pavla. Máme své rozhovory z Čech a my se s Danem potkali vlastně náhodně tady v Thajsku a vedeme tyhle dialogy na téma život. A tohleto video bude na téma myšlenky. Když nám je v partnerství s někým dobře, tak jestli je to skutečně o tom druhým partnerovi, anebo o nás? Vždycky to jenom o nás. Je to vždycky jenom o nás. Já s tebou naprosto souhlasím, Pavle, a jestli jste pozorně sledovali minulé video, tak můžete si všimnout, že jsem měl takhle prst nahoře, když Pavel říkal, prst. Když Pavel říkal, že ten pravý člověk je ten člověk, se kterým se vždycky cítíme dobře, tak ano i ne, záleží v jaký formě je to pochopeno. A je to pochopeno tak, že vzájemně se obohacujeme natolik, že mi je dobře samotnému za sebe tak. Vedle někoho, jako seš ty, vedle mojí partnerky, zatímco jí, nebo tobě tak jako dialogovému partnerovi, je stejně dobře v tom rozhovoru se mnou. A pojďme rozvíct tady tohleto ještě trošku víc, tuhletu debatu, protože... Tak řekni svůj pohled. Jenom bych to rád rozvedl, protože aby nám v tom bylo dobře, tak musíme být srovnaný v naší roli sami za sebe už v tom, kde my jsme. A aby to dávalo víc smysl, já po tobě teďka nemůžu chtít, abych se v našich rozhovorech cítil dobře, aby tys mě třeba vedl. Chtít to můžeš. To chtít můžu. Ale čemu ti to bude? No úplně ničemu, stejně jako v tom partnerství. Ale chtít to můžeš. Protože, Ne, můžeš to chtít. No to můžeš chtít, ale je ti to úplně k ničemu. Protože když třeba od někoho v partnerství si od toho někdo vezme tu myšlenku, že to správné partnerství je tam, kde se cítíme dobře. A to je absolutní pravda. Ale když jsme srovnaní sami se sebou, tak když se v tom necítíme dobře, tak OK, to je nějaký špatný, a když se v tom cítíme dobře, tak jo. Ale pokud se necítíme sami se sebou dobře a očekáváme, že ten druhý partner nám bude dělat dobře, aby my už jsme se konečně cítili dobře, tak to je špatně. Chápeš mi moji myšlenku? Já to je to moje aha, na kterým jsem se zamyslel. Chápete to i vy? Protože si myslím, že tohle jsou Pavlova moudrá slova. Ale moudrá slova se dají překroutit do úplně něčeho špatného, co prostě vůbec nefunguje. A pak lidi budou říkat, ale Pavel to takhle říkal, tak už mi konečně začne dělat dobře. Jenže v ideálním partnerství vlastně to funguje tak, že já třeba se svou partnerkou se vzájemně inspiruju. Tak. Ona je mi inspirací tím, jaká je, já jsem jí inspirací tím, jaký jsem. A vlastně jenom já vedle ní chci být lepší verzí sebe sama, protože to baví, tam být tu lepší verzí sebe sama, aniž bych po ní očekával to samé. Souhlasím. Vlastně já to dělám pro sebe, protože to vztahu mi to dělá dobře, že můžu být lepší verzí sebe sama. Vlastně, že ona mě motivuje jenom tím, že tam je. A tím pádem je nám v tom obou dvou dobře. Tak. Což je krásný. A pak to vlastně může fungovat, protože jsme tam jako dvě individuální bytosti, které chtějí sdílet ten společný prostor, ale ani jeden toho druhého nestahujeme, nesfazujeme, neomezujeme něčím. Měl by se takhle dané chovat, jinak nebudeš hodný chlapeček. Tak. Jinak tě nebudu milovat, jinak tě neobejmu, nepolíbím, neuvařím večeře. Takové to klasické manipulování, které známe od dětství. Jo? Bude něco pouze když. A my vlastně od toho jsme zvyklí vlastně... se musím smát. Zřejmě poprvé s Danem točíme v principu talk show Karla Šípa nebo Krauzeho, protože máme diváky, kteří mluví naživo. A když nám diváci tady tleskají, tak je to prostě nezvyk. Tohle setkání Thajsku je vlastně setkání absolventů kvantovky, takže nás je tu hodně. Ale náhodný, pozor. Náhodně. Ale potkáte se to vlastně náhodně, takže já jenom jsem se teďka sám sebe rozesmál tím, že poprvé vysíláme živému publiku. Ale vrátím se k tomu, takže já tam chci být sám za sebe, ona sama za sebe a proto nám je tam dobře. Takže žádné buď hodný chlapeček, buď jedna očička, jinak tě nebudu milovat, ne. Já tě miluju za to, jaká jsi. A víc nepotřebuju, víc nežádám. Prostě... A to stačí. A to byla ta myšlenka, kterou jsem chtěl rozvíst. Ten jeho prst. Kdo neví proč, puste si náš první společný rozhovor z Thajska, který je asi den starší.
Máme tam stejný trička, takže... Protože točíme... Protože to točíme zadní. Chtěl bych s tomu ještě něco říct vztahům jako takovým? Ne. Chtěl bys tomu ještě něco říct k těm vztahům jako já takovým? Já si myslím, že jo, protože samozřejmě to, o čem teďka tady mluvíme, je produkt roku čištění. Ano. Je to produkt toho, že já osobně na sobě makám celý život. Ty jsi na kvantovku přišel před... 2000 nějaký tři a půl roku, ale reálně na sobě... Ne, kdy jsi přišel? Červen 2020. Tak, a vlastně pak jsi měl tu pauzu, taky svůj nějaký úlet, to jsme bavili, pojďte se na naše rozhovory. Ano. Takže vlastně jako je to proces, dejme tomu už... Dvou let, to je jedno, dejme to dohromady tři let nějakého uchopení sebe. Jo? To ještě víc, tak čtyři, protože já jsem ještě před kvantovkou taky čistil. Super, ale to, ne, to je to pointa. Jo, že to není jako, že teď si myslím, že hodinu budu čistit a jsem osvícený. Je to soustavná práce na sobě. Dan jezdí na čistící workshopy, s Monikou tam učí. Měli tady rozhovor s Otylkou, která právě nám tady nás tady doplňuje. Bavili jsme se o tom, jak oni čistí i spolu, i sami. Já čistím s Otylkou, já čistím i sebe a nechávám se čistit. Vždy, když narazím do pomyslné zdi svých bloků, já to nazývám náraz do zdi, to podobně jako třeba maratonci říkají, že měli kolem toho 20. 30. kilometru vrazí do zdi a nemůžu udělat další krok. Tak já už to poznám na sobě, že jsem pomyslně vrazil do blokové zdi a vím, že musím čistit. Jo? A to je to, abyste si jako teďka nemysleli, že tak když se hrajeme partnery, tak Dane, já tě přijímám takovou, jaký seš. Přátelé, to nefunguje. To je zase jenom přetvářka, to je hrané. To jsou teoretici a těch znám plno z různých technik, jistě i od nás, kteří odmítají jít do té do bolesti toho čištění, která tam je krátká, ale musíte si prožít ten blok a oni si to odmítají prožít a proto radši se naučili papouškovat třeba moje slova, Monička slova, Danova slova. Teďka se tváří jako, že om, bonbon, já už ale přitom to v realitě vůbec nefunguje. Tak. Přitom, když se pak dostanou zase třeba do nějakého konfliktu, tak se cítí hrozně. A jenom se tváří om, bonbon. Nemusíme ten konflikt, jo, pojďme spavit tomu ideálnímu partnerovi. Oni totiž toho partnera budou přijímat první tři týdny, měsíc, dva, tři, dokud tam je ta chemie té zamilovanosti. Ale v okamžiku je opadne. Tak, Dane, já tě přijímám. A měl bys si přelovit to smradlavé tričko. A Dane, já tě přijímám, ale už si dlouho nevařil. Dane, já tě přijímám, ale je dneska středa. Ale jenom, když budeš dělat tady tohle. Jo, ale je dneska středa. Prostě takové to, jak už si hrajeme na to duchovno a vlastně se na to duchovno schováváme ve své vlastní přetvářce svých vlastních bloků. A to si myslím, že je důležité, abyste pochopili, jo? Že jedna věc je žít to, druhá věc je čistit a žít to a třetí věc je umět si opravdu přiznat, tady narážím na své bloky, měl bych pracovat. To je základ, přiznat to. Otylka povídá tebe. Co za to řekneš ty? To je základ, přiznat to. takže zkuste se tím zamyslet jako výhledově do budoucna. Je super mít takový vztah, ale ten vztah je taky o tom, nějakou formou si odpracovat. Já si myslím, že nejdůležitější je fakt práce na sobě, protože to myslím. Ano, když jako chceme být ve vztahu s dospělou osobou, tak sami o sobě bychom měli být dospělými osobami a ne pořád dětmi, kteří chtějí po rodičích, aby je měli rádi, aby uznali nějakou svoji lásku a tak dále, což je samozřejmě normální, děláme to všichni v nějaké fázi života, v nějakou formou, vlastně pořád jsme děti, ale pokud potom partnerovi chceme nebo partnerce, aby nám vlastně dělali rodiče, aby my jsme tam mohli vyrůst, tak to nikdy nebude fungovat. No protože že většinou to končí tak, že buď dělají rodiče, oni nám nebo my jim, takže buď toho partnera se staráme my, je to váš syn nebo vaše dcera, podle toho jestli, a zase to by vyšlo na další rozhovor, proč si mladé holky hledají starší pány, že jo, a proč si starší pánové vyhledávají ty mladé holky, protože tam je ta kompenzace té nedospracovanosti, kdy on se k ní chová otcovsky, protože se tam kompenzuje něco, zatímco ona tam hledá to tatínka, to bezpečí toho otce, který se o ní postará finančně všechno a ona za to mu tam zahraje tu mladou holku, tu prestižní nějakou ikonku, která jo, že on má v těch 50, 60, tu 20, ale ve finále je to zase jenom určitá verze patologie.
jo, protože samozřejmě nemůžeme to paušalizovat, neříkám, že pokud se... je v tom těm lidem nepříjemně, ale pokud se tam cítí harmonicky a krásně, tak nesouhlasím. Jenže, dobře, a proto jsem řekl, že nechci paušalizovat, tak by to skočilo do řeči, co jsem říkal, ale kdyby si teď skutečně udělal psychoanalýzku těmhle lidem, tak za ty roky, co se pohybují v osmyslném rozvoji, 95% takových párů takhle bude. Protože oni končí buď tím, že ona si našla šikovně tak starého muže, že jí brzo zemře, a nebo končí to těma rozchodama, kdy ona se nechá zajistit a po 18. kabelce značkové si udělá dítě s nějakým třicátníkem. A zažil jsem to vlastně v rámci terapii mnohokrát. A to jenom jsem čistil je nebo ho, tedy ty holky nebo ty muže. Ale v globále, jako kolem těch 90% to budou ty patologie. Znám skvělé vztahy s velkým věkovým rozdílem, kde to tak není. Jo? A když to potom dojde do toho staršího věku, je to super. Mám úžasné přátelé, kdy mu je kolem 100 let a je kolem 70. Ale jsou spolu dlouho, takže on zbalil vlastně jako mladší holku. A je nádherné, že spolu žijou tak dlouho. To je nádhera, já je obdivuju. Ale tam právě vidíš tu nekompenzování, tu vyrovnanost. Ano, že vlastně tam jsou dva dospělí lidi. Potkali se v době, kdy už byli zralí. A teďka nevím, plácnu ke 40, 60, 70 třeba, jo, ale jsou spolu nějakých 30 let, takže možná díl už, ten čas letí, takže nevím. Jo, ale dobře, ale když to budeme nepaušalizovat, ale podíváme se, tak většinou to tam ta patologie je. Což bych to chtěl shrnout, klidně to pak shrn svýma slovama, ale nechtějme v partnerstvích po partnerech, aby nám dosycovali naše nedoprožitý emoce, aby jsme na základě nich mohli vyrůst, takže aby nám vytvářeli krásný prostředí, aby my jsme se cítili dobře. Ne, vyrostme my, nebuďme dospělí lidi a potom se jako dospělý člověk řekněme, jestli s tím druhým dospělým člověkem je nám dobře a pokud ano, je to skvělý, pokud ne, jdem od sebe. Buďme dvě dospělé bytosti, které jsou spolu, protože chtějí a jsou spolu šťastné jen tak. Tak. Děkujeme, že nás posloucháte. Vždy. A uděláme vám ještě jeden rozhovor z téhle terasy, než změníme lokalitu. Mějte krásný večer nebo den. Ahoj.